Přecházíme k bodu číslo 9 dnešního programu, a to je veřejnoprávní smlouva o poskytnutí dotace mezi městskou částí a jeho městskou sociální akciovou společností. Předkladatel je pan Petr Jirava, takže tím tomu dávám slovo. Děkuji. Dnes poslední veřejnoprávní smlouva. Jedná se o činnosti, které nejsou pokryty tou velkou dotací 16 milionovou pro jihoměstskou sociální, která je určena pouze pro sociální účely. Ale jihoměstská sociální dělá i věci, které nespadají přímo do sociální péče, tak je potřeba jí poskytnout dotaci i na tyto činnosti. Je to částka 500 000, která je opět v rozpočtu této výši schválená. A je to především v oddíle 34, kde se jedná o tělovýchovu a zájmovou činnost. Tahle ta dotace je využita pro cvičení seniorů, pro plavání, příspěvek na plavenky, pro různé kurzy, vycházky, a je do toho zahrnut i parník, který je pořádán pro seniory. Velmi oblíbená akce, kterou zahájil předchozí starosta pan Škler. Ty všechny kurzy, všechny věci, které jsou nabízeny, vycházky, výlety, jsou plné a klidně by se toho dalo dělat snad ještě víc, ale už nejsou ani lidé, kteří by to poskytovali. Zájem je obrovský, peníze jsou využity opravdu velmi dobře. Zapomněl jsem ještě na hlavní sportovní akci, sportovní hry seniorů, které letos budou po 21. Ty do toho spadají také. Takže jenom mě nezbývá poprosit vás o to, abyste podpořili tuto dotaci, která je využita pro naše kolegy, spoluobčany, seniory nad 65 let, opravdu velmi využívána. Opět jenom upozorňuji na tu chybku v té příloze, v té smlouvě. Takže ukončím závěrečné slovo a prosím vás o podporu. Tak děkuji za úvodní slovo, jestli si pamatuju dobře, jenom abych to uvedl pravou míru, a otvírám k tomuto bodu 9 diskuzi, prosím. Do diskuze se nikdo nehlásí, takže uzavírám tímto rozpravu, předávám slovo v případě zájmu o závěrečné slovo. To už bylo vlastně řečeno tou prosbou, děkuji. Výborně, také děkuji a předávám slovo návrhovému výboru. Prosím. Tak návrhový výbor má zase jenom pouze ten návrh usnesení, které bylo dáno radou, takže to se nemění. Mění se příloha, veřejnoprávní smlouva, tam zase je ta změna už avizovaná, zastoupená Jiřím Dohnalem starostou, se mění na zastoupená Ing. Petrem Jiravou, radním městské části pro 11. Tak děkuji za přesnění a tímto prosím o spuštění hlasování k tomuto bodu teď. Hlasování číslo 28, pro 41, proti 0, zdrželo se 0, nehlasoval 1. Usnesení bylo přijato.